Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu teda budu v tom Only Favorite za květen a mě to bude dýchat pes, protože ke mně teďka přišel. Takže točím dneska venku, já doufám, že tady je to dobrý osvětlení, že to nebude nějak hrozný. A to mi tady to jako budeš bude nic mět? OK. Takže mám tady zase pár oblíbených věcí a Berný, nechceš vypadnout někam? Ne. Chci to víc mnou. Takže dneska tady budete slyšet pozadí pořád nějaký funění. Jo. Takže, začneme? Jako první tady mám jasně, přichází trochu teplo, tak potřebujeme teda trošku jako nějaký ten deodorant. A já jsem teďka ve skřínce našla teda tady teďka ten Nivea Invisible for Black and White. Tady tenhle ten. Strašně pěkně voní. A teda docela to dusí, jako je to takový oblak bílého kouře vždycky, co se vyvalí, ale strašně pěkně voní. Nevím, jestli teda dělá fleky nebo ne, protože já si to nestříkám přes oblečení, ale prostě na holou kůži. Takže nemůžu říct, jestli teda dělá fleky, neměl by. Takže nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale fakt krásně voní a když prostě vždycky zvednu ty ruce, tak to prostě cítím a to já mám hrozně ráda u deodorantu nebo takhle antiperspirantu a takových tady těch vůní, prostě že to cítím, takže tohle je dobrá věcička a strašně pěkně to voní. Další voňavou věcičku tu mám a je to tady tenhle ten body spray od Avonu, to tady ten melounovej, strašně krásně voní a úplně moc voní, se zvedl vítr, mi to všechno fouklo do brče. Strašně krásně voní a není to jako nic, žádná dlouhotrvající vůně, si nastříkáte a za 5 minut potom nevíte, takže to chce furt a furt, ale strašně, ale když už to na sebe nastříkáte, tak to krásně osvěží a cítíte prostě to léto ze sebe, fakt nádherná vůně. A já mám vůbec ráda tady tyhle ty spreje od Avonu. Takže ty jsou fakt super. Ještě mám nějaký mangovej a takový švestkovej. Ten nádherně voní a to je spíš taková zimní vůně. To mi připomíná zase Vánoce, jak ten nechci používat přes leto. Dál teda tu mám odličovač očí od GI. Je to tady tenhle, ten už vám ukazoval vlastně no asi 3x. Co se týče teda Ladyboxu, pak jsem teda na něj dělala samostatnou recenzi a pak jsem vlastně dělala ještě recenzi Ladyboxu. A teď vám ho ukážu znova, protože je fakt dobrý, hrozně dobře odličuje, jemný, nedráždí oči a jako odličí řasenku linky úplně v pohodičce. Takže ten jako všem doporučuju. Prostě dobrá věc a je to i pro nos do kontaktních čoček, takže to určitě dobrá věcička, co mít. Dál tu mám dýňový olej od Salos. Je to tady tohleto. Je to takový hodně... Jo, je to takový tmavší olejček a jako je fakt cítit z něj prostě ty slunečnicový semínka. Z něj fakt cítím. Teda myslím. Jo, jsou z něj cítit ty semínka, takhle to má. Takový jako, prostě tam má takovou důru. A já ho teda používám před spaním na okolí kolem očí a prostě celkově oči, ono to krásně zhydratuje a je to i vlastně na nějaký třeba exémy nebo tak na vysušenou pokožku. No, podporuje pružnost kůže, přispívá k obnově buněk a no, na nějaký... Jo, a pomáhá i růstu a zpevnění nechtu. Já si ho občas používám takhle kolem těch nechtových lůžek na tu kůžičku, tak ten je taky, na to je taky super a i ty nechty prostě tak krásně jako hydratuje, nejsou tak vysušený, lámavý. Takže to určitě taky doporučuji, jako není to nic drahýho a vydrží to věky, jako používám to i na vlasy teda, někdy. Se nepíšou, jo, do vlasů, při padání vlasů se používá do vlasových zábavů, já to používám prostě jenom hlavně na konečky, ale ty to taky dobře hydratuje, takže taky dobrá věc. Pak tu mám už zmiňovaný štětec z papírnictví. Prostě on je hrozně dobrý, on je takhle jako placatej. Jo, je to nějaký syntetik, je to nějaká osmička. Jo, takže je to prostě z papírnictví a
Já ho teda používám na aplikování teda stínu přes oční víčko. Hlavně je to dobrý na třpitivý stíny, na takový ty stíny máslovitý konzistence, jako má třeba Mua nebo Zoeva. Teďka ty, z té Warm Shimmer paletky, tak těm to nabere úplně krásně a aplikuje to úplně fakt nádherně pigmentovaně a dobře se to i jako blendí, prostě takhle krásně se to na to oku nanese. Takže já teď vychvaluju ještě teď papírní stín na oči. Bože, kde to jsme? No ale je fakt dobrý a já ho takhle teďka používám ráda, takže proč ne? No a mám tu teda poslední tři věci a to teda jako každý rok, to sem dávám vždycky do oblíbenců a možná, no už skoro, vždycky každý letní měsíc to dávám do oblíbenců a je to teda nečekaně BB cream od Garnier a je to tady tenhle ten 02 Light. A já ho strašně ráda používám v letě. I ta vůně mi připomíná prostě leto, protože na zimu je na mě tmavej a v letě právě dodá takovej ten takový to jemný opálení, prostě jaký přirozený, ne, že prostě mi to udělá nějakou hnědou masku, ale krásně to splyne právě s tím opálením, co mám už třeba. A obliče mám vždycky trochu světlej, takže tady to krásně prostě splyne s krkem a takhle prostě s tělem. A fakt nádherně je voní. Úplně úžasně voní. A je dobře hydratuje, má SPF, kolik má SPF, to vám teď nepovím, protože to tu není. Ale prostě má, myslím, že 15, nevím jistě, nehoň ty muchy. Takže asi 15, nevím prostě. No ale to mi přijde úplně úžasné. A v letě ani, jako, já nevím, mě ty make-upy přijdou právě, že jako to v letě zatěžujou, prostě ucpávat pory, a nevím, tohle mi přijde prostě jako takovej, jako opalovák, něco prostě takovýho. A když už teda někam jdu, tak si dám ten BB cream, což mám prostě teďka ráda. No a mě to tady teďka celý vyteklo, nevím, proč mi to furt tak teče. Fuj. Je to tady, mám tady sprcháč od, je to fakt jako z toho, jako hafa teče. No, je to tady ten sprcháč od Original Source, je to zvoní Raspberry and Vanilla Milk Shower. Je to teda přírodní, píšou, že to je přírodní. Je to krásně růžový, má to krásný balení, takový luxusní, nevím, mě se to hrozně líbí. A úplně nádherně to voní, sladký, chutná, já jsem to nejedla. Voní to jako jahodový jogurt, mi to přijde. Raspberry, malinový jogurt, prostě nějaký jogurt. A je to strašně sladký a strašně bych to ráda snědla, ale asi by mi to nechutnalo, ale ta vůně je úplně neskutečně krásná. No a poslední věc je tady tenhle ten náramek, který mi poslala teda moje čtenářka Anetka. Strašně moc se mi líbí. A teďka hrozně ráda nosím, hodí se k šatům. Vlastně nosím ho i ke kraťasům, prostě strašně se mi to teďka líbí. Je takovej třpitivej. Strašně pěkný. Já nevím, jak to tady chytá barvy, já mám červenou rtěnku. To se je taková dobrá, že jo? Jo, no, to se stává. No a tohle teda byli všichni moji oblíbenci za květen. Tentokrát jsem to točila trošku pozdějc. Někdy kolika to je 9. No, trošku pozdějc. No, tak snad nebudete mít na mě naštvení. Tak jo, já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a příště ahoj. Budeme papat putinku. No, budeme papat. Řekni čau. A si ne čau. Tak usměv. Usměv. Nahoň muchy. Neliši koule. To se dělá na video.